městská policie. No, vím, že jsem si křížíkl, že pán byl na schodech napaden a okraden s cestujícíma. Na eskalátu. Dobře, já tam pošlu hlídku, jo? Tak jo, díky. Naschledanou. Naschledanou. Metro 24, metro 24, metro A. Napřímo 24. Prosím tě, volala dozorčí stanice Křižíková, že se tam někdo pere na eskalátoru. Rozumím, jedeme. Státy Křižíkový, byl tady napadený mladík na eskalátorech. Prosím tě, můžeš poslat auto do okolí stanice, jestli se to nenachází přibližně 175 cm vysoká osoba, zhruba 20 až 25 let, červená mikina, červený boty, Jordan. Buď nápis na mikině, nebo i na botech. Chlapce, kluka tady zmlátil, sebral mu nějaký věci a takhle, tak se podívat, jestli tady někde není po okolí, protože měl vyběhnout ze stanice. Metra 40, my jsme na Palmovce, jsme to slyšeli, takže se vrátíme na tu Křižíkovou a objedeme okolí. Prosím tě, tak dotyčnej vyběh do té boční ulice, jo, dal se doleva a měl červený tenisky, černý tepláky s bílýma pruhama silnýma, černou mikinu nějakou nebo něco a baťoch černý na zádech. A trošičku napadá na nohu, jo, protože on měl s sebou i při tom konfliktu, tak tam měl berli, jo, kterou musel zanechat někde v metru. Vypadá to, že jsme dotyčného chytli tady před hotelem PK. Červený boty, černý tepláky s lampasem, hele, má odřený ruce, tvrdí, že upad z metru. No já beru, že to je on. Přesně mi dej lokalitu, kde jste teda? Sokolovská před hotelem Penta. Hele, takže tady přijeli ti z toho Karlína, ta cizina, a dotyčního se ji převzali k podání vysvětlení na služebnu PČR.